Ahoj světe, vítám vás u dalšího videa. dneska se podíváme na CORS a Same Origin Policy a podíváme se, jakým způsobem si tuhle věc můžete nastavit v dotnet aplikací. Abychom si vysvětlili, co vlastně Kors jsou, nebo proč je tady vůbec Same Origin Policy, připravil jsem takovou velmi jednoduchou aplikaci, na které bude všechno naprosto jasné. Představte si, že jsem úplně obyčejný uživatel, který teď přišel na nějaký web. Může to být nějaký známý web, představte si třeba nějaký zpravodajský portál a vstupuju do diskuzního fóra. Tady mám diskuzní fórum, kam můžu pokládat různé dotazy nebo nějakým způsobem diskutovat. Tak napíšeme ahoj světe. Ta zpráva se tady naprosto běžně zobrazí. Na tom není nic zvláštního. Těch zpráv tady můžu dát hromadu. Další zpráva, a tímhle způsobem vzniká nějaká diskuze. Když tu stejnou stránku otevře jiný uživatel na své vlastní stránce, vidí to samé. To znamená, že uživatelé spolu mohou nějakým způsobem skrze tohoto fórum komunikovat. No jo, jenomže pak přijde útočník a ten útočník si řekne, co kdybych do toho fóra vložil nějaký škodlivý kód? Nějaký škodlivý kód, který zajistí, že od nějakého uživatele vytáhne jeho data odkudkoliv. To je v podstatě jedno, co nám umožní třeba JavaScript. A ty data si nechám poslat. Jak to bych to mohl udělat? Jednoduše, já jako útočník uh, mám tady připravený jednoduchý kousek kódu, který vám vysvětlím. A to na ten jednoduchý kousek kódu dělá de facto dvě věci. Za prvé se pokusí otevřít nějakou jinou webovou stránku, otevřít jí pomocí metody GET, to znamená získat její data. V tomhle případě se jedná o API. Já jako útočník samozřejmě nemám jistotu, že tohle zafunguje, ale představte si, že tady volám nějaký rozhraní, který mi má vytáhnout e-mailové zprávy třeba z Gmailu nebo z něčeho podobného. Spolehám zkrátka na to, že ten uživatel nebo jeden z těch tisíců diskutujících mi nějakým způsobem zafunguje. No a tím bych měl získat jako útočník nějaká data a pak následně ta získaná data vezmu a pošlu je na nějakou jinou URL. To je moje osobní úrolo, kde já budu tyhle ty data schromažďovat. Pokud takovýhle text vlastně vložím, abyste to tady, aby jsme to tady společně mohli sledovat, tak já tady přeto napíšu i nějaký obsah. Třeba škodlivý kód. Nějak by to nebylo vlastně vůbec vidět. A vložím ho. Všimněte si, že na té stránce není vůbec nic vidět. Tam nosávám škodlivý kód, ten javascriptový kód, to jsem tam vložil, tam de facto vůbec není vidět. No a teď si jsem tam ten kód vložil. Tak ten druhý uživatel, ten nevědomý uživatel, který se tady bude procházet, podívejte, on si načte to fórum. A co se stalo? Na první pohled nic. Na první pohled si uživatel jenom přišel podívat, přečíst si určitě zajímavou diskuzi. Ale ve skutečnosti, když se podíváte, tak první požadavek proběhl na Localhost, to je tahle ta stránka. Ale druhý požadavek tady proběhl na jakési e-mail messages, kde opravdu došlo k získání e-mailových zpráv. A je tady i třetí požadavek, který skončil úspěchem a byl to požadavek na nějakou úplně neznámou URL. Co si budeme povídat? Já to tady mám připravený. Když se tady přihlásím do platformy Make, která slouží k takovýmhle právě různým účelům, že umí sbírat různé webhůky, tak tady mám připravený dočasný scénář hůk. Kouknu se do historie a já jako útočník, když se tady podívám na detaily toho posledního zpracování, tak tady mám všechny e-maily. To znamená, že já v podstatě jsem schopen kdykoliv vzít takovýhle javascriptový kód, vložit ho do nějakých diskuzních for a ti uživatelé, kteří na takové diskuzní forum přijdou, a tak mohou přijít o své osobní údaje, nebo ty osobní údaje mohou nevědomě posílat mě. Nemusí mi posílat tím do způsob e-mailové zprávy, mohou mi třeba poslat autentizační kuky do jejich e-mailu, do Facebooku nebo něčeho podobného. Zkrátka nějaký tajemství, který já jako útočník ocením. Asi tušíte, že takhle to nefunguje. Takhle jednoduchý to není. A naštěstí. A je to ze dvou důvodů. Za prvé, uživatel nebo vývojář, který vytváří takovýhle fórum, by měl udělat něco pro to, aby ten škodlivý kód vůbec nemohl vstoupit do té stránky. To znamená, mělo by tady být ideálně ošetřeno, že tam vlastně nemůžu ten JavaScript vložit. Což jako nemá to nikdy jistotu, že ten vývojář to opravdu správně udělá. A celá řada webových aplikací prostě takhle ošetřená není. Naštěstí to, co jsem vám teď ukázal, se nemůže stát, protože to, co já jsem dělal, je, že jsem z této urolo localhost 7159 volal vlastně jiný API, který běží úplně na jiný stránce localhost 7144, to je úplně jiný origin. A pokud by k tomuhle došlo a zafungovalo to, tak tady se dopustil chyby, ještě druhý článek, a to je vývojář toho API, který poskytlo ty data, ty e-mailové zprávy. Ideální stav světa je takový, já to s vámi tady spustím ještě jednou, protože to tady mám připravené. Ideální stav světa je teda takový, že když ten uživatel přijde na tuhle stránku, kam teda nějaký útočník opravdu vložil škodlivý kód, tak se stane tohle. Všimněte si, že ten požadavek na e-mail messages je červeně, je tady jakýsi course error, a když se na ten course error podíváme trochu blíž, je to tady v konzoli, tak je tady řečeno, že přístup k tomu XML HTTP requestu na té dané URL z Origin 7159, to jsme my, byl blokován pomocí jakési course policy. Co to vlastně znamená? Tady zafungovalo něco, čemu se říká same origin policy. A takhle jsou ty webové prohlížeče nastavené. Oni ctí tenhle ten standard kdy Same Origin Policy říká, že ti weboví prohlížeče nedůvěřují datum, které jsou poskytnuta právě skrze takováhle javascriptová nebo ajaxová volání na nějaké neznámé zdroje. Jo? Teď, co je to ten Same Origin a co to už není Same Origin. Když se podíváme na nějakou URL, tak to, že na té URL je nějaká HTML stránka nebo nějaký adresář jiný, to všechno je Same Origin, stejný uh, stejný původ. Pokud ale na té dané stránce změníme protokol, třeba z HTTP na HTTPS, už to není same origin. Jo, to je velmi důležité. Pokud byste například měli webovou stránku, která běží na HTTP a konzumuje data z nějaké vaší vlastní stránky, ale na protokolu HTTPS, byla to stejná doména, ale není protokol, tak vám to nebude fungovat. Stalo by se přesně tohle, že ta data by webový prohlížeč vlastně vůbec nespřístupnil tomu, tomu skriptu. A tady vlastně stejný podobný problém je vlastně port jiný. A to je to, co jsme tady řešili my, že já vlastně nemůžu tady z 7159 volat API, které běží úplně na jiném portu, vzít jeho data a nějakým způsobem tady s nimi manipulovat. To ten prohlížeč prostě automaticky neznemožní. No a ta třetí situace je samozřejmě úplně jiný host, to znamená buď to doména jako taková, nebo i subdoména. Tohle to všechno jsou jiné origin. A pokud je to jiný origin, tak ten webový prohlížeč to uživatele ochrání. A ochrání ho právě tím, že když ten uživatel ji nevědomně přijde a chce si zobrazit tu diskuzi, tak ten požadavek, co tam jako je pokoušen uh, vlastně odbavit na pozadí, tak on vlastně neproběhne. Teď nicméně sebe takový jako nepříjemný situaci, protože představte si, že 7159 bude váš prostě web a vy budete chtít tomu webu poskytovat ta data. Představte si, že rád děláte úplně klasickou webovou stránku a chcete pro ní uh, zpřístupnit data pomocí vašeho webového API. Ale vaše webová stránka běží na web.cz a vaše API běží na api.web.cz. Tak v takovém případě je potřeba... Uh, tomu, tomu prohlížeči v podstatě říct skrze to API, že konzumování těch dát na tom jiném originu je v pořádku. A to se dělá pomocí tohoto hlaviček. Je na to docela hezká dokumentace, kde jsou ty hlavičky popsány a těch hlaviček je celá, celá řada. A my vlastně budeme vycházet z jedné jednoduché hlavičky, která nastaví tomu prohlížeči instrukci, že ta data konzumovat může a uděláme to pomocí middlewareu dotnetu. Než tak uděláme, tak se možná říkáte, jak je možné, že to na začátku fungovalo, a pak to fungovat přestalo. Ten první scénář, kdy to totiž fungovalo, to měl vývojář nastavený špatně. A měl to nastavený špatně proto, že se vytvořil rychle middleware, ten middleware na tom svém API zapojil pomocí app Use, nebo jakýmkoliv jiným způsobem. A middleware funguje tak, že tady přidal hlavičku access control LO origin s hodnotou hvězdička. Tohle to je dobrý pro účely vývojaření. Jo? Prostě když si něco programuju lokálně, tak tohle je super, protože mi to jako usnadní jakýkoliv debugging, ale do produkce tohle jít nesmí. ze žádných okolností tohle nechci mít v produkci, protože tím jasně říkám, že tu moji webovou stránku, respektive to API, může konzumovat jakýkoliv JavaScript na jakýkoliv webový stránce. A to jako určitě nechcete. Jo, proto to zafungovalo, protože kdybych jsem to API spustil ještě jednou a podíváme se na, na tu komunikaci, která tady předtím selhala a teďka projde, tak můžete si všimnout, že to email messages, kdybychom jsme se tady podívali někde na hlavičky, tak někde tady v těch hlavičkách bychom měli vidět, Pokud to tady teda opravdu uvidíme, access control Allow, origin hvězdička, to je ta response. A tohle, když tam ten prohlížeč viděl, tak si řekl: Aha, tak to je v pořádku. Ta webová stránka, která mi poskytla tyhle ty data, ty e-mailové zprávy, je naprosto v pohodě s tím, že já ji budu konzumovat. A ten prohlížeč to nechal být. Takže to není úplně ideální stav, takhle bychom to dělat neměli. Pokud to potřebujete nutně ad hoc na svém lokálním prostředí, tak doporučuji aspoň jednu věc tady udělat. A to sice, že ten middleware obalíte jednoduchým voláním if app.environment.isdevelopment. Jo, a strčíte si tady ten middleware do téhle podmínky, tak abyste měli teda jistotu, že když už tohle se má někde dít, tak je to jenom na vašem developmentském prostředí, typicky na tom lokálním prostředí, a nedostane se to někam do produkce. Nicméně, takhle zapojovat kurz není úplně praktický. To, co vy vlastně chcete, je vytvořit si nějaký pravidla. Na jakých webových stránkách můžou být ty data konzumovány, ty pravidla si nějak pojmenovat a pak je zapojovat podle, podle potřeby. No a k tomu slouží kurz middleware. Ten middleware je opravdu mimořádně jednoduchý. Stačí přidat servisy a konfiguraci a pak middleware samotný, který ty hlavičky bude produkovat. Takže v podstatě, když mám svůj API projekt, a ten API projekt si aby emitoval tyhle ty hlavičky a dělal to nějakým hezčím způsobem. Tak já tady to teďka zakomentuju. A udělám jednoduchou věc. V sekci, kde si konfigurujete webové služby, přidám to Což v základu stačí. A tam, kde chci emitovat ty hlavičky, to znamená, většinou je to až po tom, co třeba proběhne nějaká toto redirection. Tady použiju use Uh, je důležité to opravdu myslet chytře, protože ten use course vy tam chcete mít de facto jako by co nejdřív. Jo? Třeba kdybych ty course strčil až za to use authorization, to znamená, že tady ta hlavička by mi byla generovaná až za tím use authorization, tak by docházelo k situaci, že ten uživatel by třeba poslal požadavek na nějaké API a možná byste očekávali, že se vrátí chyba autorizační, protože tam třeba chybí token, ale to se nestane. Vrátí se chyba, která souvisí s course, protože tam ty kors nejsou. Vlastně potřebujete, aby ty kors lavičky tam byly pokud možno vždy. A teprve, když už tam jsou ty hlavičky vypsané, no, tak pak teprve můžete dělat nějakou autentizaci, autorizaci a nějaký další věci. Proto ty your scores podle dokumentace se doporučuje dávat úplně na začátek ty request pipeline, aby se tam prostě vypsali vždycky, aby ten prohlížeč první, co udělal, je, že byl uspokojený těma lavičkami a pak se jako šťoural v tom, jestli tam jako má nebo nemá nějaký úspěch, nějaký uh, success code podle toho, jestli je nebo není autorizovaný. Takže use skoro chceme dát co nejvíce někam na začátek. Tohle to samou sobě ještě nezapuje žádný pravidlo, protože my neříkáme, jak to má fungovat. A my si můžeme vybrat víc možností, jak teď to pravidlo aplikovat. Ta nejjednodušší možnost je, že máte kontroler. auto kontroleru nebo action metody, podle toho, kde se vám to víc hodí, nebo můžete mít to na bázovém kontroleru, přidáte Atribut Enable Course. A, takže já u Enable Course teďka zapojím nějakou policy, protože bych ji tam neuvedl, tak je to default policy, to já nechci. A řekněme, že ta policy se bude jmenovat Hello, a teď nějaký web bych to třeba pojmenoval, jo, já nevím, třeba Forum, to je jedno. No a tady ta policy se musí někde nakonfigurovat, že jo. To znamená, že se vrátím do programu CS a tady, jak jsem si přidával AdCourse, tak si tu přidám funkci, a, nebo možnost add policy. Teď tu policy pojmenuju, to bude allow forum. A ta policy má nějaká pravidla. No a ty pravidla, když se na to podíváte, to je course policy builder, na který můžete zavolat několik metod. A allow any origin, allow any method, allow any header je ta hvězdička, kterou jsem měl vlastně tadyhle. Říkám, že vlastně pokud zapojím tuhle tu policy nad tím daným kontrolem, tak říkám, prostě jakýkoliv původ, tedy jakákoliv doména, jakákoliv metoda, která je volaná get post a jakákoliv hlavička, která se nám zobrazí, tak bude přijata. To já úplně nechci, jo? já úplně tohle tu variantu nechci, proto místo allow any origin tady udělám with origins a ty origin tady vyjmenuji, respektive ten, který já tady uvedu je nul A nul je takový trošku zvláštní, ale no vlastně standardně to, co vám tady přijde, nějaký název domény. miroslavholec.cz, seznam.cz, google.com. Ale v tomhle případě, protože jsem na localhostu a není tam žádná doména, tak ten prolížeč tam typicky pošle fakt hodnotu nulolo. stringovou hodnotu nulolo. Tak já tady napíšu schováně tuhle hodnotu nulolo. No a zkusíme to teďka znovu spustit. Teď už tam mám tu novou polisi zapojenou a můžeme se podívat, jak vypadá ta komunikace. Až to refreshnu, tak pořád tam mám nějakou chybu a ta chyba tady je. Proč? A no, do, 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 Chyba je tady, protože tam není zapojená teda ta hlavička, tak ještě mi tam něco uniká. Když nevíte, co by, nenajdete to v oby, ale dáte tady tu hvězdičku a pomocí té hvězdičky zjistíte, jestli vůbec funguje ta infrastruktura. Pokud funguje, tak už víme, že je jako problém nějaký uh, hodnotně někde. Infrastruktura je funkční, to znamená, že celý ten problém uh, bude patrně někde trochu jinde. Když se podíváme na request z lavičky, co tam odchází, co tam ten browser posílá, tak posílá origin, OK, tak poslal 71599. Neposlal tam 0 a omlouvám se za tohle mystifikaci. Ta 0 se tam posílá prostě jenom někdy. Posílá se tam typicky, kdybych tu měl HTML stránku. Kdybych měl HTML stránku, kterou si prostě otevřu a zavolám ten AJAX request, tak se tam pošle 0. V tomhle případě teda očividně se tam pošle... Celý ten hototop s bla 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 až 7.159. Takže to spustíme znovu, aspoň jsme si to vyzkoušeli, jo, a normálně nám to funguje. Trošku rozdíl je v tom, že teď vlastně ta odpověď, když se podíváte, je Control origin, a je tady uvedená ta stránka, pro kterou je vlastně povoleno konzumovat, teda ta, není tam hvězdička, to je jediný, ale poměrně zásadní rozdíl. No, kdybych udělal tu stejnou stránku v HTML a otevřel jsem si tady prostě C 2 lomeno něco lomeno něco lomeno něco lomeno index HTML, tak by se tam odesílalo 0, takže to, to, to co jsem tady měl původně, vlastně taky dávalo smysl, ale zase pro trošku jiný scénáře. A, takže obě tyhle ty varianty můžou dávat a, smysl. Samo sebou těch policies můžete mít více, protože každý ten endpoint je určený pro něco jiného a pak samo sebou přijdete na ten controller, tak nad tím jedním controllerem si dáte enable course allow forum, nad jedním controllerem si dáte něco jiného. Eventuálně to můžete přesunout a dát si to přímo nad ten na tu action metodu, pokud každá action metoda potřebuje jiný, jiný origin. No nebo můžete udělat ještě jednu věc, a to sice, že tady mám map controllers, tak tady lze použít, myslím, že to šlo. Require course. A tady v tom Require course máte dvě možnosti. Jedna možnost je, že tam prostě dáte to Hello Forum, to je to, co jsme tam měli doteď. A druhá možnost je, že tady potřebujete nějaký ad hoc nastavení, tak použijete přímo ten Builder. De facto to, co jsem stavil tadyhle, tohleto policy with origin bla bla bla, tak to si takhle můžeme skopírovat a mělo by nám to tady takhle vložit. Jo, takže to pak můžete být nastavení buď to pro kontroler nebo pro nějaký endpointy. Pokud znáte endpoint routing, který přišel do dotnetu v kombinaci s minimal API teď poslední verzi dotnet 6, tak můžete mít třeba map get, tady nějaký lomítko a i tady můžete mít pak require course a nějaký vlastní, vlastní pravidla. Takže těch možností tady poměrně hodně. Ale ono to není všechno. To vlastně fungování toho kursu je ještě trošičku komplikovanější. Čas od času se do toho totiž přimotá něco, čemu se říká preflight request. A preflight request je požadavek, který se odesílá za určitých okolností. Ty okolnosti se ještě ke všemu mohou měnit prohlížeč od prohlížeče. A zkusíme si tady ukázat, co to ten preflight request přibližně je, Abychom to téma měli opravdu pokryté a celé. Ten preflight request vlastně funguje tak, že, jak jsem řekl, v určitých situacích, než dojde k tomu samotného odeslání požadavku, v tomto případě to byl požadavek get, tak dojde ještě k připojení jednoho dodatečného požadavku před ním. A to je požadavek pomocí metody options. A ten prohlížeč si tady tím způsobem vlastně tak nějak jako ověřuje, jestli ta komunikace na ten datový endpoint vůbec má smysl. On od toho options neočekává žádná data, jakoby od té odpovědi. On pošle prostě požadavek typu options, pošle to na ten váš daný endpoint a on v podstatě jenom doufá, že tam najde tu uh, hlavičku, jo, kterou jako potřebuje pro to, aby se ujistil, že má vůbec smysl posílat ten reálný dotaz. Kdybyste to chtěli otestovat, tak ono vlastně jednoduše se dá udělat to, že když si tady uh, otevřu tady to e messages, tak tady bych si mohl dělat, kopírovat jako kurl. Teď si otevřu postman. No a v postmanu si tady naimportuju ten nový požadavek. Takže já tady dám, já tady dám importovat. Vložím tam ten kurl. Jo, když pošlu požadavek, tak víte, že mi to normálně to API poskytuje data. To je to, co tam ten dělá ten prohlížeč. A já teď můžu tady jít a přepnu to na options. A teď, když pošlu ten stejný požadavek, tak to, co já vlastně chci od toho API, aby mi odpověděl e, nějakým success kódem. Tady pokud mám 405 method not allowed, tak ten e, vlastně prolížeč nebude schopen s vaší webovou stránkou komunikovat. A tohle je scénář, který řeší prakticky každý vývář, který začíná vyvíjet restové API plus nějakého javascriptového klienta a narazí, narazí na, to, ten problém. Prostě z nějakého důvodu mi nefunguje komunikace s API, protože tam nějaký prapodivný požadavek typu options. A to se týče tohoto požadavku options, tak vy vlastně jako tady nemáte moc manévrovací prostor, když se podíváme na tu metodu get, která je tady udělaná, tak já tady mám http get. Ale můžete tady udělat http options. A pokud máte takhle deklarativně vypsaný ty notlivé endpointy. A to je tak jako jediný, co můžete, ale na, na druhou stranu dostatečný. V tu chvíli, pokud tam tuhle z tu hlavičku máte, tak ten stejný požadavek skončí dvoustovkou. On teda vrací i data, což jako vůbec nechceme ve skutečnosti, aby vracel. Bohužel takhle to jako je implementovaný, mohli byste udělat middleware, ty data prostě zahodíte. A nebo před to přezadíte nějaký jiný a, webový server, třeba ISK nebo něco, co prostě ty options hlavičky povolí. Prohlížeč vlastně v takovém případě se kouká jenom na ty hlavičky. Ono ho nezajímá, co mu tam posíláte z data, s tím pracovat nebude. Pro ně je důležitý to, co mu přijde tady, jo, v těch hlavičkách, a že tam je tohle to access control elo origin. Pokud to tam v tom options není, tak už nepošle ten druhý požadavek typu get, post nebo jakýkoliv jiný kdybych chtěl nějakým způsobem přinutit, aby tady tomu preflight requestu došlo, tak já bych v podstatě musel upravit ten javascriptový kód, co jsem tady vložil do toho fora. Když se vlastně podíváme na ten javascriptový kód, trošku podrobněji, jo, tak je to nějaký takovýhle snippet, tak já bych de facto jenom potřeboval nějakým způsobem tady přidat do HTTP hlavičku. No, nic vlastně víc tady nepotřebuju, jenom tady přidat toto hlavičku, která bude nějakým způsobem atypická, aby to ten prohlížeč trochu vyděsilo a poslal tam ten dodatečný požadavek. Takže tohle je nějaký XML request, blablabla a, a, do, do header, protože to neumím, já nejsem úplně JavaScriptově zaměřený. A vidím tady něco jako set request header. Tak to pojďme zkusit. Přidáme tady nad tím XHR a nějaký open. Tak zkusíme dát XHR.set request header. Ta hlavička se bude jmenovat abracadabra třeba. To je úplně jedno, bude tam nějaká hodnota. A pointa je ta, že ta hlavička musí pro ten prohlížeč prostě nějakým způsobem podezřela. Pokud tam bude hlavička content type, tak s tím je prohlížeč úplně v pohodě. Z toho se jako nebude moc obávat. No a teďka to uděláme tak, že já tu aplikaci, tu webovou aplikaci znovu spustím, aby jsme měli prázdný to diskuzní forum, aby se nám to tam nemotalo. Takže když přijdu na tu stránku, víte, že je prázdná a vložím tam ten text. No a teď se můžete všimnout, že už tady nemám jeden požadavek na e-mail messages, ale jsou tam dva. A ten první je označený jako preflight, ten druhý jako XR. Takže teď se opravdu stalo to, že došlo k tomu prvnímu preflight requestu. Ten preflight request je teda metoda options, vrátila se 204, a pro něj to důležitý je, že se tam vrátil access control LO origin. A protože se mu tam právě access control LO origin vrátil, tak odeslal ten druhý požadavek. Jo, takhle by to mělo ideálně vypadat. Ty samotné preflight requesty odchází za různých okolností. Tím nejčastějším důvodem je buď to, to že je tam nějaká pro prohlížeč neznámá ho toto pro nebo že se jedná o podeslání metodou třeba POST, protože metoda POST není safe metoda. Typicky tam posíláte nějaký body nebo nějaký data tedy. Tak v takových případech se tam objevuje ten preflight request. Krom toho nastavení, který jsem vám tady ukázal, to znamená na té cílové aplikaci, tak můžete eventuálně nastavit a tyhle ty options hlavičky na vašem webovém serveru, nebo pokud máte komplexnější infrastrukturu, tak to může dělat třeba vaše API Gateway. A to je plus minus celá problematika kursů. Teď už byste měli zhruba tak vědět, k čemu ty kurs tam jsou. Měli jste se dostat přes ty největší dva problémy, a to sice emitovat kurs z a pochopit, jakým způsobem obhospodařit ten preflight request, který se tam občas objevuje. Pokud se vám tohle video líbilo, tak si klikněte pro odběr. Případně pokud byste chtěli jít více do hloubky a podívat se na další videa, tak mám tady také premium videa, který najdete tady nad tím obrázkem. A na téhle stránce miroslavoles.cz, lomenu premium, pak najdete záznamy z webinářů, které jsou mnohem delší, a kde se zaměřují na různá specifická témata. Mějte se hezky a ahoj.